Ahoj lidi, já vás chci pozdravit takhle v sobotu dopoledne od nás Kořenáče, pěkně zamrzlýho teda. A sice k té příležitosti, že dneska začíná zase pěstovací rozcvička po roce. Juhu! Já už se hrozně těším, protože se těším na tu, samozřejmě na tu pěstovací sezónu. A těším se ale taky na tu energii v rozcvičce. Protože zatím to bylo vždycky tak, že se tam sešla taková nadšenecká banda a prostě tím společným plánováním, tím společným těšením se na naše zahrady, na to, jaký budou krásný, na to, jak my jako zahradníci k tomu můžeme přispět, tak se vždycky vytvořila taková nádherná energie, takový jako flow toho nadšení, že jsme na ní jeli často zase až do další zimy, prostě až úplně do zimy. Já nevím, klidně řekněte, jestli to pro vás taky bylo, ale pro mě určitě jo. No a protože dneska začínáme, dneska večer, dneska v sobotu v 19 hodin začínáme v prvním živým vysílání, tak vás chci ještě tímhle způsobem prostě srdečně pozvat a říct vám trošku, o co v té rozcvičce vlastně jde, jestli si pod tím nedokážete nic představit. Ono, když se řekne plánovací workshop, si musím vyměnit trochu, tak ono je to takový, jako to může znít tak jako suše, jo? taková jako nějaký agronom. Jo? Ale my se v rámci rozcvičky vlastně podíváme na všechny takový hlavní témata, který prostě, když chceme, aby nám na té zahradě něco rostlo, tak který bychom měli zohlednit. A na konci, jako takový produkt, vlastně budeme mít, pokud budete chtít, pokud se vám do toho chce, tak můžeme mít vytvořený plán toho, co budeme pěstovat. Ale tím nemyslím plán, jako zase v levohrách, v pravo cibule, ale plán takovej prostě plnej té vaší konkrétní energie, vašich potřeb, takovej jako plán, který je pro vás, který není nějaký jako všeobecný, ale který je prostě pro to, co vy jako člověk a jako rodina třeba na té zahradě potřebujete a chcete. Proto se v prvním dni rozcvičky podíváme na to, co vlastně vůbec chcete, co vlastně vůbec na té zahradě chceme, co v nás zbouzí vlastně to nadšení. To je na dnešek, to je dnešní téma. Zítra se podíváme na to, jak to souvisí s tím, jaký máme prostor. Protože jak můžeme vlastně tou naší energií naplnit ten prostor, který máme, jestli nám stačí, jestli potřebujeme víc nebo míň, nebo klidně míň, jo, a jak toho dosáhneme. V tento den budeme mít taky kvíz, který si můžete udělat, který teda dostanete, když jste přihlášení e-mailem, jo. Tak jaký si můžete udělat kvíz, jak to vypadá, jak souzní váš prostor a ta vaše vize, to, co od zahrady chcete, očekáváte, co si přejete. Další den se podíváme na to, na správný načasování, protože to je další taková ošemetná věc, která někdy může dost jako si nad tím člověk lámat hlavu. Takže se podíváme na správný načasování, ale nečekejte ode mě nějaký jako dnes udělejte a zítra udělejte tohle. Spíš se podíváme, jak to poznáte přímo vy sami, kdy je ten správný čas udělat tohle a udělat tamhle. No a další den se podíváme na to, co pěstovat. Až úplně jakoby nakonec, protože, ale o tom až večer. Můžu chtít prostě spoustu věcí, ale potřebuju si na ně udělat to správné místo, ten správný prostor, ten správný čas. Takže takhle asi. Samozřejmě, že si dáme nakonec spoustu času na všechny otázky, které se v průběhu té rozcvičky vynoří. Nemusí být člověk vůbec nějaký pokročilej, může být úplný začátečník, anebo naopak může být pokročilej, protože každý z nás, kdo tam na rozcvičce bude, tak prostě přinese tu svou trošku do mlýna
a tvoří vlastně tu rozcvičku společně, protože, jak jsem říkala na začátku, jedna z těch nejkrásnějších, nejpřínosnějších věcí je strávit vlastně tady ten čas toho čekání na jaro, na to, až začneme, až prostě něco na té zahradě začneme dělat, strávit ho vlastně s lidma, kteří mají to stejné nadšení, tu stejnou energii. Takže já vás moc zdravím, přeju vám zatím krásnou sobotu a doufám, že se spoustou z vás uvidíme večer právě na rozcvičku v 19 hodin online a poprosila bych vás, klidně se můžete podívat na YouTube, je to veřejný, na Facebooku je to taky veřejná událost ve skupině Zahradní alchymisté, takže to není nijak jako uzavřený, ale ty pracovní listy, ty podklady k tomu, který nám ukážou, jako jak, co jsme si vlastně naplánovali, tak ty dostanete, když se přihlásíte e-mailem. Takže se určitě přihlašte e-mailem. Vůbec není problém, když se pak zase hnedka odhlásíte, když nebudete chtít dostávat nějaký jinačí e-maily. Vždycky je v každém e-mailu ta možnost se hnedka zase odhlásit. Ale abyste prostě nepřišli o ty pracovní listy, tak proto to říkám, jo? Takže se mějte moc krásně, přeju vám nádhernou, nádhernou sobotu, krásně si odpočněte a uvidíme se večer, těším se na vás. Ahoj!